Tak vítám vás v dnešním příspěvku od internetové televize ITV+. A já tady mám dneska takovou speciální akci, která se málo kdy vidí. Já tady mám pana Vladimíra, který k nám přijel až z dalekých Domažlic, jestli to říkám správně. Kousek od Domažlic a jde o to, že já jsem tady tomu pánovi splnil takový jeho sen v podobě létajícího dronu. Tady je prostě takový trošku problém, že pán se ocitl v poněkud tíživé situaci, a to z jednoduchého důvodu, že v tu nejhorší dobu mu byla diagnostikována závažná nemoc, se kterou se samozřejmě léčí, a to si vyžaduje jednak čas a jednak finance. A bohužel početná rodina ještě k tomu, to znamená, z toho příjmu, který mají, jak si nezbývá na koupení hračky, třeba i z bazaru. Já jsem s pánem v kontaktu docela už dlouhou dobu, celý jeho příběh znám, a tak jsem se rozhodl, že zkusím mu nějak to přání vyplnit. No, nakonec jsem využil toho, že mám skupinu DJI Drony a nejen to, kde mám spoustu členů, a tam jsem navrhl, nebo jsem se zeptal těch členů, jestli by mě s tím nějak nemohli pomoct. Nakonec to dopadlo velice rychle, což jsem ani nečekal, protože pan Bronislav, tady z Jižní Moravy, ze Znojma, se nabídl, že věnuje tady panu Vladimírovi na lítání svůj Phantom 3 SE. To je jedna ze starších verzí Phantoma, ale pořád je to stroj, který má svoji cenu, má svoji hodnotu a na tu dobu byl velice pokročilý. Problém byl v tom, že tady k tomu dronu jaksi nebyla funkční baterie, poněvadž prostě tam odešel ten článek. Takže jsme museli to vyřešit takovou sbírkou, kdy několik členů se mě ozvalo soukromou zprávou a přispěli na to buď finanční, nebo i nabídli materiální pomoc. Za co jim samozřejmě děkuji, jejich jména bez příjmení budou uvedena na konci dokumentu, jednak tady v televizi a jednak v mém dokumentu, který taky točím nezávisle, a oni se v tom rozhodně najdou. Díky nim se podařilo zakoupit dvě nové baterie a díky tomu jsem mohl vůbec předtočit ty videa, kdy jsem ten dron testoval, takže teď už všichni víte, kdo mě sledujete na YouTube kanálu, proč jsem to dělal a že jsem si s tím nehrál jen tak pro nic za nic, protože předat se musí plně funkční stroj. Jedna baterie jde od jednoho dárce ještě také po cestě, nebo tam už možná došla, nevím, jestli už vám ještě vám to nedošlo, dobře, času dost. No a dneska teda já ten dron předám, protože je nejvyšší čas. Díky těm dárcům se vybralo poněkud více, než jsem předpokládal, nebo když jsem potřeboval. To znamená, všechno, co se vybralo navíc, se předá v podstatě v obálce a tady rodina to použije na nejnutnější prostě potřeby. Nevím, jaký jsou, ale to už nechám celá na nich. A teď už si myslím, že už je dost řečí, myslím, že jdeme to předat a budeme se bavit a lítat, protože pro děti tady máme taky nějaké překvapení. Takže draho, předávám ti slovo. Takže předávej. Předáváme. Já vám předám nejdřív tohle. Jo. Je to maličká... Já bych vám předal jenom pozornost od nás, Chocka, nejlepší koláč na světě, určitě na Moravě, tady nic takového neznáte. No to mi tady jenom pici. Je to koláč ze Staňkovské pekárny a opravdu myslím si, že není lepší, měl jsem leco v životě, ale lepšího jsem nic nejet. No voní to tak. Takže snad... To je snad teplý, to ještě jelo. No teplý to moc není, snažili jsme se to udržet v chladu, ale doufejme, no, že to bude... Může posloužit jako malý heliport? Teoreticky by i mohlo, no. Akorát, že je to tak pro mini řadu, protože Phantom by udělal tak jako... No, ale jo, je to pevný ten koláč. Nicméně vám moc krát děkuju. No. Ale kvůli tomu koláči tady nejsme. Ne, kvůli koláči. Tak, koláč si dám tady dozadu, aby náhodou jsem na něho nešla. Já ho schovám pod heliport, tam se mu nic nestane. Tak, první věc je... Jo, já se takhle vezmu, doufám, že toto... Takže první věc je, že si teda předáme toho drona. Ta baterka je na cestě, to víme. Kolega tady ještě přivezl heliport, takže vy jste schopný vlastně i si to rozdělat a můžete i z té podložky někde, kde bude špatný povrch, startovat. Protože Phantom je velký a z ruky se to nedá dělat. No a
Pojďme se podívat, co je v té krabici. Pro děti tady ještě jsem zase přes kolegy Michala a další lidi sehnal ještě nějaké takové věci do školy a nějaké pucle. Ano, doplní tři a hlavně je tam pucle 3000 kusů, takže tady máte děti, dáte jim to a oni nebudou zlobit hodně dlouhou dobu. Manželka to skládala hodně dlouho a pak jsou tady ještě ode mě, nebo takhle, jako sladkosti.